Krásný den, já vás srdečně zdravím. Tady Lucie Kolaříková a je tady další mini A tahle mini až ještě před pěti minutama neměla téma, protože jsem se dívala do vašich otázek a přemýšlela jsem, jaké téma je takové velmi důležité pro velké množství lidí. A nakonec mě sem přistál jeden komentář na Facebooku do statusu a ta, ten byl o úzkosti a moc se mně to líbí, protože to je konstruktivní přístup, nebo je to otázka, která se ptá na ten konstruktivní přístup, jak pracovat se svojí úzkostí a se svým strachem. Takže já jsem si tuhle otázku vzala. A chci vám tohle téma zodpovědět. Možná netrpíte zrovna úzkostnou poruchou, ale zažíváte někdy pocity zahlcení, zvýšený stres, úzkost. A je dobré umět s tím v ten daný moment pracovat, to znamená vždycky takové ty akutní strategie, takové ty. Způsoby, jak tady a teď tu situaci se sebou řešit, ale samozřejmě je důležité si vytvářet taky nějaký dlouhodobý postoj. Jiný postoj k sobě, jiný postoj k úzkosti a celé to zacházení se strachem a celé to, jak ho chápeme. Tak v sobě změnit dlouhodobě. A to, co já vám teď řeknu a nabídnu v těch následujících minutách, tak je právě proto tady a teď, jak to můžete řešit hned, ale jak to v sobě vlastně přeskládáváte i dlouhodobě s takovým tím výhledem do budoucna. Takže půjdeme se podívat na úzkost a. Otázka byla, jak spolupracovat s úzkostí, jak ji přijímat a jak ji propouštět. A já jsem nesmírně ráda za tuhle otázku takhle položenou, protože obvykle bojujeme s úzkostí, chceme se jí okamžitě zbavit, chceme svou první pomoc od té úzkosti. A vemte si, jaký to má náboj oboje. To první vlastně ukazuje, že k tomu můžeme přistupovat nějakým respektujícím způsobem. A proto je to dobré, proto je dobré, když ji chceme přijímat, když ji chceme pochopit, když Jí chceme propouštět, tak je to laskavé, je to respektující, je tam určitá pokora, je tam vlastně ochota vidět, že možná mi ta úzkost taky něco přináší. Zatímco, když s ní bojujeme, chceme se jí zbavit, děláme všechno proti ní, tak je tam ukázka toho, že nejsme vlastně ochotní se na ní ani pořádně podívat, ani se s ní nějak seznámit, osahat si a vědět, co nám vlastně přináší, ale hlavně to chci dát pryč, protože je to nepříjemný pocit. To znamená, nejdu s tím vůbec nějak do kontaktu a přitom je to moje. To jsou naše pocity, naše vlastní pocity. Takže krásná otázka, jak spolupracovat, přijímat a propouštět úzkost. Tak. Co je důležité říct, navazuje už na to, co jsem řekla teď před chvilkou, a to je, že emoce úzkosti je velmi důležitá. My potřebujeme pochopit, že do repertoáru našeho cítění patří a vždycky patřila, protože úzkost a strach se evolučně ukázaly jako prospěšné strategie, jako prospěšné pocity pro zachování našeho života. To znamená mozek jako první emoci, kterou nás nechal pocítit náš mozek a náš nervový systém, byl strach a ostražitost. To znamená, úzkost, to je ze stejného ranku. To znamená, jsou to emoce, které se starají o to naše přežití a starají se o nás velmi, řekněme, pozorně a bedlivě. Takže to může být pak až nepříjemné, může to být až vlezlé, ale zkuste se na to nacítit fakt tím jiným způsobem. Ne, že je to problém, ale že je to něco, co vás fakt chrání, co vám opravdu nosí důležité informace, co vás opravdu chce na něco upozornit. Takže vytvořte si k tomu tenhle ten laskavý přístup, protože to prostě jsou evolučně důležité emoce. Ten, kdo byl v klidu, tak ten nepřežil, protože na toho skočil predátor. Ale ten, kdo byl ve střehu, ten, kdo byl ostražitý a třeba přeopatrný a úzkostný a dával do toho strachu příliš mnoho energie, tak měl ale větší šanci na přežití. Takže je to emoce, kterou my máme v sobě zakódovanou jako velmi prospěšnou. Tím pádem ten náš nervový systém nám ji velmi snadno a automaticky nabízí. A já opakuju pořád dokola ve své práci, ve svých kurzech, když odpovídám na webinářích, v různých odpovědích i tady v mini psychoporadnách, že nervozitu, stres a strach, o ty se nemusíme snažit, ty přijdou automaticky, protože je někde zakódováno, abychom zůstali ostražití. Ale ten vnitřní klid, a to, jak pracujeme s tou nervozitou a se strachem, to už se potřebujeme vědomě naučit. To už automaticky k nám nepřijde. My se potřebujeme vědomě rozvíjet v tom svém lidství a vědomě si trénovat schopnost meditace, schopnost uvolnění, schopnost uh, otevřít se těm nepříjemným emocím. Um, jsou to určité jako vyšší schopnosti naše, které my potřebujeme vědomě v sobě pěstovat. Takže strach, úzkost jsou evolučně velmi důležité emoce a už v tomhle je určitá pokora vůči ním, když se k ním takhle postavíte a když je budete ochotní navnímat jako něco, co by mohlo být eventuálně přínosné, i když je to svým způsobem nepříjemné a nesnesitelné. Když se k tomu takhle postavíte, tak udělejte jako první to, že se přestanete snažit se jí zbavit. Že um, takový ten třeba letitý boj s úzkostí, který máte, nebo se zvýšeným stresem, že máte citlivou nervovou soustavu, zkuste s tím přestat bojovat. S tím faktem, že to tak máte. Prostě to tak máte. Prostě prožíváte náročné chvíle. Tohle jste teď vy v tomhle životním období. Možná už je to dlouhé životní období, takže může být, může být vlastně výzva to chtít přijmout, ale postavte se k tomu takhle. Zkuste prostě přijmout, že tohle jsem já, tohle já prožívám, tohle je můj emoční repertoár. Jsem víc úzkostný člověk, víc se vystresuju, víc si nakládám, víc se zahlcuju, než možná ostatní, ale tohle jsem teď já a já zkusím s tímhle být a zkusím se do toho uvolnit a přestanu s tím bojovat, přestanu jít proti tomu, protože mi to nějak neslouží, nějak to jako neplní ten účel, ta úzkost neubývá, ona spíš přibývá, je mi hůř, takže asi to potřebuji dělat nějak jinak. Takže uvolnit se do toho, kdo jsem, v současnosti možná řeknu ještě jako v překladu, jak jsem naprogramován a naprogramovaná, jak jsem se vlastně naprogramoval, naprogramovala v průběhu života, v různých interakcích a jak teda funguju, takže nemusí to být, kdo jsem, protože to někdy dává lidem pocit, že jsem taková, takže se to nedá změnit. Ale to není pravda. Takže to, je, jak jsem teď a tady naprogramovaná, to je to důležité. Do toho se uvolnit a začít to zkoumat a začít v tom vlastně. A jako otevírat dveře té úzkosti v sobě. A tam si to můžete vizualizovat. Opravdu vizualizovat si, jak se otevíráte té úzkosti. Když ta úzkost přijde, nebo nějaký úzkostný, náročný, stresující stav přijde, tak se uvolňovat v ten moment, kdybyste se chtěli sevřít, kdybyste chtěli jít proti tomu. Uvolnit se a přijmout, a to je vlastně ta úzkost, a ona mě přináší informace, ona mi jde něco říct, já tomu nerozumím, hlava to nebere, mozek mi tam hnedka začíná šrotovat, jak to celý překonat, jak to zvládnout, jak se toho zbavit, ale pouštím to, dávám to pryč a uvolňuji se do té emoce a dovoluju si, aby ta emoce proudila mým tělem a já si dovoluju být s ní v kontaktu. A dovoluju si ji prostě procítit. Dovoluju si cítit, jak mi buší, buší srdce, dovoluju si cítit, jak mám sevřený žaludek, dovoluju si cítit všechno, co s tím nějak souvisí. A jen tak to nechám být a zkusím to uvolněně prožít. To už je známka přijetí, to je známka toho, že jsem s tím v míru v tu chvíli. I když to není ideální, i když to není to, co chci, jsem s tím v míru. Rozhoduji se neodporovat a nebojovat. A to je něco, co teda mimochodem <laughs> už je i strategie sama o sobě, jako dlouhodobě nám to buduje dobrý vztah s tím strachem a úzkostí. Taky to podporuje naši všímavost, naše soustředění, takže i naši schopnost uh, jako navnímat vlastně svoje pocity, být s nimi a tím, jak se na sebe napojíme, tak se sklidňujeme automaticky. To je ten dlouhodobý vývoj, ale ono už i to, že se uvolníme a necháme tu emoci, aby byla v nás, a posíláme pryč ty myšlenky, které se tomu brání, tak v tu chvíli se děje to, že ta úzkost může jakoby rychleji projít tím naším systémem. Ona rychleji zmizí, ona se rychleji zmírní. A můžete si prostě jenom říct, hele, co je přijaté, co, je obja co, co jsme dokázali obejmout, co jsme dokázali nějak nechat, aby to existovalo a akceptovat, že to existuje, tak má vždycky tendenci rychleji zmizet. Takže to nepříjemné, když se toho chceme zbavit, ve skutečnosti funguje, když to přijmeme, když to dovolíme, aby to bylo. Pobudeme si s tím, ono to rychleji odchází. Mluvím teď o emočních stavech, jo? nemluvím teďka o tom, že se vám do života nacpeně jaký parazit a vy si ho tam necháte parazitovat a budete se uvolňovat a <laughs> budete doufat, že odejde. Ne, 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 to nemyslím. Um, to je zase něco o nastavení hranic. Ale o tom emočním prožívání teď mluvím. Takže dovolte, aby to bylo otevřete tomu dveře, vizualizujte si ty otevřené dveře, vizualizujte si třeba jak, si, jak otvíráte srdce klidně, jak otvíráte hrudník a jak dovolujete, aby to existovalo, tyhle pocity ve vás a jak jste vlastně propojený, ta, ta úzkost a vy, jak to je vlastně jeden celek, jeden systém, jak to nějak to jedno na to druhý navazuje, nerozumíte tomu, možná to ta hlava vůbec jako není schopná pobrat a pochopit jako celek, ale to nevadí, vy cítíte to propojení a tím opravdu, jako i dlouhodobě, i krátkodobě, tuhle tu svoji emoci řešíte. Je to jeden střípek, pokračuju dál. Um, pokud v sobě ucítíte odpor, to znamená tohle otevření, se tohle přijetí vám nejde. Situace například. Ležíte uprostřed noci, senře vás úzkost, protože myslíte na to, co musíte udělat, převalujete se, jste naštvaný, protože už jste několik nocí po sobě nespali. a Cítíte obrovskou frustraci a nějaké otevírání a laskavost vám nejde. Super, uvědomte si svůj odpor a ten odpor najdete způsob, jak ten odpor vyventilovat. Najdete, najdete ten ventil. Je to pláč, je to vymlácení pěstma a nohama do postele, je to, že vstanete a budete si prostě vedle do pokoje zakřičet do polštáře, vybrečet se, cokoliv to je, ten odpor dejte ven. Zvědomte si svůj odpor a běžte ho přetavit do emocí, které vypustíte ven. Tím se zase dostanete do většího uvolnění, do větší akceptace a jednoduše i do pokory. A um, dostanete prostě ze sebe ten přetlak, který tam bolí. Ten přetlak potřebuje ven, on nepotřebuje, abyste ho ještě víc absorbovali do sebe a dovnitř, to jenom zvyšuje úzkost. Takže naučte se dávat to ven, ten odpor. No a potom si zase půjdete lehnout a možná vaše slzy potečou ještě dál, ještě bude potřeba něco dál odplakávat, ale už to bude třeba ve větší jemnosti, už to bude v pocitu bezmoci. Bezmoc tím, že je jako pasivní, tak může být v tuhletu chvíli prospěšná, může to být dobrá pomůcka. Bezmoc není prospěšná ve chvíli, kdy je potřeba, abychom vyhrnuli rukávy a šli jsme do akce. A šli jsme něco reálně udělat, vykonat. Ale může být prospěšná ve chvíli, kdy se potřebujeme uvolnit do něčeho, kdy potřebujeme nechat, aby věci jen tak byly, jak jsou. Takže nebojte se v tu chvíli bezmoci, klidně tam prostě buďte a cítíte, já nevím, co s tím, já nevím, jak, jak s tímhle celým naložím, já se toho bojím. A zkuste si uvědomit všechny ty svoje jemné bolavé emoce související s bezmocí. Nevím, co mám dělat, nevím, jak se k tomu postavit, nevím, jak mám být v přijetí, nevím, jak mám zrealizovat to, co tady ta Lucie říkala ve videu. A nějak se o to pokusím, uvidím. Uvidím, třeba to půjde, třeba ne. Jo, a tohle je uvolňování se. Tohle je přesně ta cesta, kterou potřebujeme uvolnit se do toho, otevřít se do toho. No a pak tam může nastat zase ten moment toho, že se rozhodnete, tak jo, tak já tě vpustím do sebe, ty úzkosti, přijdeš mi příšerná, bojím se tě, nevím, co si mám o tobě myslet, ale tak pojď teda, pojď, já to zkusím. Nikdy jsem to pořádně neskusila, tak to zkusím. Jo, takže to je teď takový obsáhlý příklad toho, jak to může vypadat, že s tou úzkostí jste v kontaktu, že pracujete s těmi vnitřními stavy, které kolem toho máte. Co můžete dál dělat, je začít se té úzkosti ptát, opravdu s ní vést dialog, vést s ní hovor. Já jsem měla program Přijímám svůj strach, ten někdy bude určitě zase jako k zakoupení. A tam je i meditace, která je provázením na, na to, že mluvíte se svým strachem. A vy to zvládnete i bez meditace. Prostě ptejte se své úzkosti, ptejte se jí na to, co po vás chce, co se vám snaží sdělit, co, by, co, co jako si myslí, nebo co cítí, že máte udělat. A potom to následně dělejte. Zkuste to dělat, zkuste realizovat to, co vám řekne. Ty pokyny budou pravděpodobně velmi jednoduché a budou přicházet znitra. Budete cítit, že je to něco hlubokého, nějaká jednoduchá, hluboká pravda, kterou potřebujete. Um, překlopit, přetavit do těch svých akcí, do toho svého činění. Takže komunikujte s ní, ptejte se jí, um, řekněte jí, že je pro vás náročná, um, Ptejte se, co teda potřebuje od vás, cože to teda máte udělat, abyste se cítili líp, abyste byli uvolněnější, že je vám líp v tom uvolnění, co teda vám říká. A pak ale opravdu děte a dělejte to. Následujte ji, berte ji jako svého poradce, jako svého kouče, protože ta úzkost není tady jenom tak. Ona přichází sice jako velmi snadno a automaticky, když už toho máme moc, ale i ta úzkost vám dokáže sdělit, hele, máš toho moc, nebo neumíš si nastavit hranice, nebo prostě běž a udělej ty věci, které udělat musíš. Dostanete tyhle impulzy, jenom si pro ně opravdu běžte. Běžte se do toho uvolní, do toho setkání a běžte si pro ty impulzy. A potom je tady další věc. A když je někdo úzkostný nebo má tendenci k zahlcení, a k tomu, Sebe sama vést do stresujících situací, zažívat úzkost, tak obvykle má nějaký problém s se sebeláskou, s přirozeným sebevědomím, s nastavením hranic, s tím dát sebe sama na nějaké důležité místo ve svém životě. Může to být někdy první místo, někdy to může být prostě stejné místo jako pro ostatní lidi. Velmi často lidé, kteří jsou úzkostní, jsou vlastně zahlcení tím, že. Dostatečně nekomunikují svoje potřeby, že se dostatečně nevymezí vůči druhým, nenastaví ty zdravé hranice, nevěří si, takže bojí se, že dělají spoustu věcí špatně, um, přibývá jim tímhle taková mentální práce, že si jako při, přemílají vlastně různé strachy a scénáře v hlavě, nebo uh, v podstatě ne, nepřijímají to, že. Um, Řekněme, životy je větší než jsme my, takže třeba mývají nějaké strachy z budoucnosti, katastrofické scénáře, což je vlastně určitá kontrola z, jako zmysly, určitá kontrola mysli té naší reality, toho našeho života. My nemůžeme všechno všude dohlédnout, všechno zkontrolovat a všechno ovlivnit. My to nemáme všechno v rukách. My máme nějakou velkou část ve svých rukách a tam je dobré, abychom to ovlivňovali, ale. Nemáme prostě v rukách, nebo nedokážeme dohlédnout tam, co bude třeba za 50 let. My můžeme něco udělat pro to, abychom se měli dobře za 50 let, ale nemůžeme úplně dohlédnout tam, jak se bude vyvíjet situace v naší zemi, co se bude dít všechno dál. Prostě to nevíme. To znamená, potřebujeme tam taky kultivovat nějaké odevzdání. Takže dvě témata, o kterých teď mluvím, je pěstovat sebelásku, pěstovat zdravé sebevědomí, nastavovat si hranice dívat se, kde si nechám na sobě dříví štípat, kde sama sebe zbytečně srážím. Takže opravdu téma sebelásky, sebevědomí, potvrzovat sobě sama, že jsem OK, potvrzovat sobě sama, že jsem prostě takhle nějak v pořádku, že asi to bude, asi to bude v cajku, když tady jsem, když tady žiju a existuju, tak asi to nebude nějak, nějaká hrůzá katastrofa, ne? No tak jdu na tom stavět, že, že se s tím materiálem, kterým jsem já jako člověk dá nějak pracovat. Jo, a to vám teďka říkám takový způsob, jak se sebou komunikovat, když máte o sobě opravdu špatné mínění. Já jsem ho třeba dřív mývala o sobě, když jsem studovala vysokou školu, měla jsem panické ataky, tak mě ohromně pomáhalo jít do tohohle nadhledu, uvědomovat si, že no, tak možná jsem nějak v pořádku, možná, že tady mám nějaký právo na život, tak zkusím teda s tím životem něco udělat. Ano, myslím si sice, že jsem příšerná a hloupá, ale tak dobře, tak Uh, Do prostě něco tady dělat, jdu si tady něco šudlat, jdu si tady došudlat tu svoji vysokou školu v cizině a nějak to prostě dopadne a uvidíme. Jo, jakoby uh, hrát si s tím trošku, dát tam ten humor, dát tam ten nadhled a dát si ale to potvrzení, že je to OK, že můžem, že můžem prostě ten život vyplnit, že můžeme uh, sebe sama nějak realizovat, někde nějak ukázat, jestli to bude dokonalé, no to nevíme, asi spíš nebude, zkusíme to, uděláme to, jdeme do toho, jo, jako dát si ten kredit, dát si to povolení, dát si ten kopanec trošku, dát si, uh, podpořit si to sebevědomí, protože v podstatě nejde ani tak o to, jestli jsme dostatečně dobří a dokonalí, ale jde vlastně o to, aby jsme ten život vyplnili nějakými dobrými záměry a nějakými um, akcemi, které dávají smysl a ne, aby jsme jenom kvůli nějakému nízkému sebevědomí a nízké sebelásce zůstali pořád uh, schovaní doma a pořád jsme nějak uh, dávali pozor, aby svět náhodou nezahlédl, kdo jsme. Prostě běžme to nějak realizovat, nějak vyplnit to svoje místo, které tady máme. Tak tohle jsou věci, které mě, mě pomáhaly, takže s váma teď sdílím. Každopádně, jak jsem řekla, k té sebelásce patří právě také ty hranice. Fakt se dívejte, jak máte nastavené vztahy, jakou roli hrajete ve vztazích, co dovolujete druhým lidem, co byste si chtěli eventuálně přenastavit nějak jinak. Pokud máte ve své blízkosti někoho, kdo pro vás není prospěšný, s kým se cítíte vyní, s kým se cítíte hůř, nebude to úplně vztah, ve kterém kvetete. Možná je potřeba něco tam prodiskutovat, ale možná je potřeba se taky posunout někam dál bez tohoto člověka. To klidně všechno může být. Zkoumejte to, dívejte se na to. A um, tak, tak, nebudu to už dál rozvádět. No a uh, jak jsem řekla, ten bod um, o tom, že my všechno neskontrolujeme a neovlivníme, zkuste se uvolňovat opravdu víc do toho, že my fakt nevíme. Fakt nevíme. My některé věci řídíme, dáváme si různé cíle, dáváme si záměry. A ty záměry nám třeba vycházejí, když proto něco uděláme, nebo když proto třeba hodně uděláme, hodně pracujeme, jsme pilní, máme silný záměr, tak se nám to třeba splní. A taky něco za to zaplatíme. Je důležité prostě vědět, že. A něčeho jsme schopni dosáhnout svojí vlastní, svým vlastním úsilím, svou vlastní schopností vizualizovat, svou vlastní vnitřní magií, a něčeho ne. Něco prostě zůstává součástí toho mystéria, toho života a zůstává s um, otazníky, jestli se to stane, jestli se to splní. A ne, že by nás to mělo odvést od toho, abychom si tvořili svůj život. Vůbec ne, absolutně ne. Pořád snažíme se vytvořit si co nejlepší život, tak, jak ho chceme mít, jak si to přejeme, jaké máme záměry, aby to odpovídalo našim hodnotám, abychom cítili, že to jsme my. Poperme se za to, běžme za tím. Ale s tím, že když to nevychází, tak uh, možná jsem něco mohl, mohla udělat jinak, ale možná taky mi prostě život ukazuje, že tudy úplně ne. A učit se s tímhle pracovat, s tímhle zacházet, uvolňovat se do téhle pokory. To je totiž zase uvolnění. Neskontroluju to všechno. Já prostě nevím, jestli zítra neumřu, nebo jestli mi zítra neumře dítě, nebo jestli mi zítra neumřou rodiče. Prostě to nevím. A můžu to takhle říct nahlas. A může se to stát. A nemusí se to stát, ale nemám to pod kontrolou. A do toho se uvolňovat. A tenhle odpor vůči tomuhle, že nemůžu věci kontrolovat, taky ventilovat ven. Protože ta kontrola je velmi silný faktor v tom, že se dostáváme do zbytečných úzkostí a strachů, ze kterých vlastně ani není cesta ven a není tam to řešení. Protože ta hlava to prostě nevymyslí, že na to nemá. Takže tohle mě ještě přijde důležité zmínit. Tak jo, mějte krásný den a uvidíme se u dalšími epsihoporadny. Ahoj.